Kam jdeš? Nejde za Marcíkem. Jde za mámou. Za mámou, viď? Jde za mámou, viď? Opatrně, Marcík. Sýr udělej. Dobrá. Nuček, a ty jsi na. No, ty jsi tady. Musíš takhle koukat. To je kamera, běž dál. A ukaž, jak kuksuješ. Ukaž to mamince na kameru. Pořádně. Šikula. Viď? Tady to je taky šikula. Fajla. Tam není nic. To je Luček? No. Ty se po mně štohá, viď? Domí. Co ty se po mně štohá?